Milí posluchači, vítejte u pořadu Kupředu do minulosti. Od mikrofonu vás zdraví Martina Kociánová, ze zákulisí Ladislav Henek. Někdy je toho na jednoho člověka moc. Problémy se valí zprava, zleva, ty velké i ty naprosto banální. Připadáme si pak jako hříčka, unášená silami, které nás přesahují. Ale ve skutečnosti podle Jaroslava Duška zapomínáme, že jsme spolutvůrci vlastního osudu. V předchozí části našeho rozhovoru připomněl toltéckou představu, že každý se narodí jako čisté božství, které si na sebe obléká lidskou podobu. V určitém momentě můžeme své božství opustit, odklonit se a vydat se cestou strachu, racionálních kalkulací, diplomacie, strategií a chytristik, které mají oklamat vesmír. Dokud si nakonec nemusíme sníst to, co jsme si navařili, pak je nutné vzít název našeho pořadu Kupředu do minulosti jako program a najít tu výhybku, kde jsme začali opouštět své božství, ztratili čistou energii zvědavosti a radosti ze života. Milí posluchači, mým dnešním hostem je herec Jaroslav Dušek. Víc není třeba dodat. Buď vítán. Děkuji za pěkné přivítání. Jaroslave, když se na tebe navalí ty věci a ty zjišťuješ, že jsi v situaci, která se ti jeví být bezvýchodná, tak se prostě vydáš, jak jsi řekl, po svých vlastních stopách zpátky a hledáš a řešíš a navracíš se. Ale mnoho z nás je vystaveno něčemu jinému a to je soubor otravných nepříjemností, které člověka moří jako příslovečných stokrádnic, co umořilo osla. Teď je vlastně tendence politiků zasahovat a regulovat naše jedinečné životy k obrazu. Dokud jste jim to dovolili. Ano, ano, to určitě. Ale já právě se tě chci zeptat, jak řešit ty nepříjemné věci a zůstat zároveň pořád takovým čerstvým, zvědavým, nadšeným, protože já si umím představit, že by mi to zrání, růst, cesta sama k sobě v nějakém klášteře Shangri-La asi šlo líp. Ale když si představím, že ráno jdu řešit pokuty, zaplatit za špatné parkování, protože jsem si prostě dovolila někde zaparkovat, když tam pracuju. Pak jdu řešit, já nevím, umíme si představit milion těchto věcí, běhání po úřadech, žádosti, ať můžeš si postavit psí boudu. Jo? A to všechno dohromady. A teď na to člověk hledí a říká si, já už jsem tak nějaký jako unavený. Už se mi vlastně jako ráno se vzbudím a říkám si, už aby byl večer. Víš, se na to říká indiánský šaman? Když za ním přijde Indián a říká, že je smutný, že je unavený, tak on mu říká, kdy jsi přestal tančit, kdy jsi přestal zpívat. Je potřeba tančit a zpívat. Tančit a zpívat. No, já myslím, že na policii předvedu velký tanec. No, ale samozřejmě, že tam by to velice možná to zkusit. Víš co, já spoustu těch věcí samozřejmě zkouším v životě. A zkoušel jsem je v době, když jsem byl mladý, nebyl jsem žádný jako herec, že mě někdo znal z filmu, nebo jo, oni mi říkají vždycky, no jo, tobě to projde, protože tebe lidi zná. To už čeká. Ale v Chorvatsku mě neznají. Třeba, jo, v těch jiných zemích mě neznají, v Peru nevědí, vůbec jako nikdo neví v Peru, jestli já jsem český herec, nebo nejsem český herec. A přesto ty situace se tam odehrávají stejně. Jo, to je to, co mě, kde chápu, co to je esence lidské bytosti a ne nějaký představy, že tě někdo zná z nějakého jako YouTube nebo odkud. Jo. To znamená, ten moment, já vždycky, když jsem se ocitl velmi v úzkých jednou, kdysi dávno, když jsem zjistil, že jsem se stal plátcem DPH, nevěděl jsem o tom, že jo, a teď se ukázalo, že dlužím vlastně, že dlužím to DPH a mě to bylo nepříjemné a prostě mě špatně radila paní, která mě tehdy radila, ta paní mě měla radit a ona mi tvrdila, že mám nějakou výjimku, já jsem říkal, jakou výjimku, ona říkala, máte výjimku jako herec, já říkám, tak dobrý. A pak mě nějaký známý daňový poradce, který dneska je mým daňovým poradcem, spolužák mý ženy, on mi říkal, člověče, ty už si pláce DPH? Já říkám, nejsem, já mám výjimku. A on mi říká, a jakou máš výjimku? A říkám, no nevím, to mi říkala ta paní inženýrka, mi říkala, že mám nějakou výjimku. A on řekl, nemáš žádnou výjimku. A říkám, Ježíš Maria, tak jsem šel na ten úřad, že jo, finanční.
Nejdřív tam někam do té kanceláře za tou úřednicí a říkám, dobrý den, já mám takový problém, já jsem se asi stal plátcem DPH a nevěděl jsem to a to. A ona, no tak to, no tak budete muset doplatit DPH a zaplatit ještě penále. Jo. A já jí říkám, helejte, DPH doplatím rád, to je jasný, ale penále platit nechci. To není spravedlivý. A ona tak na mě koukala, že jo. Já říkám, za co budu platit já penále? Já jsem poslouchal paní, která mi radila, ta mi celou dobu radila. Teď, když já vám zaplatím DPH z mých příjmů, tak já o něj přijdu. Já jsem si ho tam mohl připočítávat celou dobu. Teď já jsem nic nezískal, že jo. Koho já jsem od co okrad. Já bych býval, kdybych to věděl, že jsem plátce DPH, tak bych si ho tam vždycky připočítal, oni by mi ho dali, já bych to dal státu. Teďka já vám to dám vlastně ze svýho. Podle mě už to je to penále. Takhle já to beru. A ona, no jo, ale tady to je počítač, tady to řídí počítač. No, neznalo zákona, neumlouvá. No, ne, ne, ona mi vysvětlovali, tam mi furt říkala, že počítač to tam má, že je to v počítači. No tak jsem šel za další nějakou úřednici, říkám, tak mi zavolejte vedoucího. Že? Tak tam byl vedoucí. Já říkám, pane vedoucí, je to takhle a takhle, chápete to? On mi řekl jako, jo, ono to celý vzniklo proto, když už ti to tady vyprávím. Ale ono to je docela modelový případ, jo. Bylo to proto, že já jsem na sebe bral všechny příjmy kolegů z divadla. Mm-hmm. Jsem to vždycky podepsal, oni mi dali ty peníze a já jsem jim rozdal ty honoráře. Že jo? No a já jsem si myslel, že můj příjem je jenom ten můj příjem. Já jsem nevěděl, že je nějaký obrat a že vlastně, když to podepíšu, že to prochází mým účetnictvím, teponě moje paní účetní taky mi to takhle neřekla. Že jo? Takže já jsem to netušil, že kdyby to kluci přijímali oni, tak já bych žádný plátce DPH nebyl. Jo? Ale tím, že jsem bral ty prachy od těch kolegů, jako přebíral. Tak jsem tam šel, říkám to tomu úředníkovi, je to takhle a takhle, on mi řekl, to je hezky, já vám rozumím, ale musíte to zaplatit, penále a DPH. Já říkám, to je nespravedlivý, kde je tady vedoucí někdo? Tak jsem šel za ředitelem finančního úřadu. A tam seděl takový chlapek a já jsem tam vešel a on už není naživu, tenhle chlap, prej. A já tam vstoupil a říkám mu, nestudoval jste matfis? A on mi řekl, no, studoval, jak to víte? Já říkám, vy jste ten cyklista, že? Jak jste jezdil na tom kole? A on, vy jste chodil na matfis? Já říkám, no, já jsem tam byl 2 roky, já si vás pamatuju, vy jste jezdil na tom kole. A on, no, jezdil jsem na kole, a co máte za problém? A já mu říkám, je to takhle a takhle a takhle a takhle. A on mi řekl, no, a vy jste měl nějaký procenta z těch jako honorářů těch kolegů? Já říkám, ne, neměl. Já jsem prostě jenom převzal ty peníze a zase jsem jim je dal. Já jsem to jenom jako... A nevystavoval jsem jim výdajové doklady. No, já jsem jako posel to takhle přendal. A on mi řekl, aha, tak musíte napsat zpětný daňový přiznání, tam, kde tohle to všechno musíte vysvětlit. Od nich musíte získat zpětně plnou moc k tomu, že jste pro ně vybíral ty honoráře. No a napíšete zpětný daňový přiznání opravný. A oni mi vraceli peníze. Končilo to tak, že já dostal peníze od finančního úřadu. Jenom proto, že jsem se dopracoval k tomu řediteli, který to mohl jako rozhodnout. Všichni totiž, proč o tom mluvím? Protože všichni jednali ve strachu, ti úředníci. Oni se báli udělat to rozhodnutí, že jako, oni říkali, my to vidíme, že máte pravdu, ale ten počítač náš už to tady nějak registruje a my nemůžeme, jo? Báli se počítače? A tenhle pán, já jsem jim právě říkal, vy jste z Marzu, že vás řídí počítač. A tenhle ten pán nahoře nakonec, který tam seděl a měl tu kompetenci, prostě normálně pochopil, jak to bylo. Pochopil, že já jsem nikoho neokrad, že proč bych platil nějaký penále, já jsem nic neudělal. Já jsem nepostupoval proti žádnému zákonu, neobohatil jsem se vůbec ničím. Já jsem naopak přišel o ty prachy, které jsem zpětně vyplatil na tom DPH, ale zpětně na tom... No, logiku nehledejme, že jo? Já vím, ale já jsem takový ten člověk, který když jako cítí, že to právo je na jeho straně, tak já v tu chvíli dovedu získat ohromné množství energie. A dovedu jít žádat o pomoc. A já tam chodím žádat o pomoc ty lidi. Já se tam nechodím s nima hádat. Já tam nechodím jim říkat, kreténi blbí, tady sedíte furt. Já tam jdu a říkám, potřebuju pomoc. Dobrý den, stala se taková situace. Je to nepříjemný, je mi to hloupý, omlouvám se, ale pomožte mi, jak to máme vyřešit. Myslíš, že by to tak dopadlo dobře, i kdybyste se neznali z matfizu? Ale to je právě to, co teďka si řekla. To, že my jsme se potkali na matfizu, bylo součástí celých těch linií toho života. A my tohle to musíme pochopit, že my pořád tvoříme tou přítomností něco, co se děje v budoucnosti a neustále nějakým způsobem, proto na tom záleží, jestli se necháme stáhnout do strachu. Když se necháme stáhnout do strachu, tak ta situace bude horší a horší. Ona se prostě nemůže zlepšit, když budeme ve strachu. To nejde. Ten strach
má tendenci bobtnat. Jo, strach je něco, co strach má velké oči, že jo. Strach to všechno vidí větší, tu hrůzu, to, co se na tebe jako valí. A tohle to je potřeba pochopit a proto já považuji za nevýhodný pěstovat ten strach v sobě. Je to prostě nevýhodný, nepřipadá mi to šikovný, nic mi to nedává. Nic. A teď jsi to řekl. No? Ano, člověk si radši představuje, že žije krásný život, že se dějí věci pěkné, ale co když je někdo škarohlíd? Co když si nemůže pomoct? Co když nemá zvládnutou svoji mysl a pořád mu tam ty myšlenky šoupou něco ošklivého, on tím trpí, ale nejde mu to. No tak ať si to vychutná. Když jako nebuď to má nelítostný, on to nechce. To není nelítostný. Ne, tak jestli to nechce, tak by se mu to nedělo. To pozor. Znova se vracím. Být pozitivní za každou cenu, znáš ne, to? Žádný. Někdy je to velká šaráda. Ale mě nezajímá být pozitivní. Mě zajímá být v harmonii. Mně je to jedno, jestli jsem pozitivní nebo negativní. Já se takovou věcí vůbec nezabývám. Mě zajímá to, jestli vnímám a cítím harmonii tohoto vesmíru, tohoto života, prostoru, ve kterém jsem se ocitl. A já ji vidím, tu harmonii. A vedle toho vidím, že lidská bytost má speciální schopnost a možnost a v jistém smyslu i proto takhle je jakoby tady v prostoru jak vpuštěná, že ten člověk to umí rozkolísat. Člověk umí tu harmonii rozházet. Jo. To umí člověk. Na to je specialista. Jo, oproti jiným tvorům. Člověk je opravdu mistr tvoření disharmonie, zasahování tam, kde vůbec zasahovat nemusí. Protože jo, to mistrovství wu-wei, mistrovství nezasahování, působení nepůsobením, konání nekonáním, to je to, co mě zajímá. Jo. A já, jak bych to řekl, já se totiž nezabývám tím, jestli jsem pozitivní nebo negativní. Jo. Mě zajímá to sledovat ten harmonický, jako uvědomit si, jak to, že jsem naživu. Jak to, že jsem teda živej? Jako. A teď uvidíš miliardy buněk, 10 miliardy mikroorganismů, uvidíš galaxii, planety, hvězdy, stromy, zvířata, hmyz a teď vidíš celý ten pohyb, díky kterému já jsem naživu. Já bych bez tohohle toho všeho tady nemohl být živý. A já tomu rozumím, že to tak je. A proto já nemám strach, že bych umřel, protože když umřu. Tak co jako, každý umřeme nějak, že jo? Tak co na tom bych, čeho bych se na tom měl děsit? To není něco, čeho bych se bál, jako co by přede mnou bylo jako nějaký bubák. Já se spíš bojím blbýho života. Jako jo, mě by mnohem víc vadil blbej život, než to, že umřu. Žít nějaký život k ničemu a jako by se rozčilovat na ostatní, nebo někoho obviňovat z toho, že mě se daří špatně. Jo, takový ty. To je mi úplně cizí. Jo. Jako je to, a já chápu, že někdo je škarohlíd, nebo pesimista, nebo skeptik, nebo že prostě má rád takový ten ironický třeba odstup, jo, někdo, a že to tak všechno glosuje s takovým jako určitým jako pocitem, že on je nad tím vlastně. Protože ten člověk si myslí, že se tím dostal nad to. A já vím, že jsem v tom. Já vůbec nepotřebuji být nad tím. A jak začít, Jaroslave? Protože někdo opravdu si sám ubližuje. Já ti to řeknu, jakkoliv. Je z toho nešťastný a neví pořád co a přesto má v sobě tu, mně přijde hezká ta alegorie z geniálního filmu Misie, kdy ten Robert De Niro pořád leze tím vodopádem a za sebou má přivázanou svoji zbroj a má to jako pokání. Jo. A pak k němu přijde ten Jeremy Irons v určitém okamžiku, ten kněz, a odsekne to brnění. A někdo bych strašně chtěl odseknout ze sebe to, co ho stáhne zpátky pod zem. A nejde mu to. Co mu poradíš? Já neumím radit, jo, moc to, protože znova to opakuju, je to individuální ty cesty, ale líbí se mi taková ta věta, nevím, jestli to bude ta pravá pro každého posluchače, ale mně se líbí ta věta, ve skutečnosti neexistujete. No, tak myslím, že si většině pomohl. To je věta, která mě hodně pomáhá. Když si uvědomím, že vlastně vůbec jako neexistuju v té formě, ve který jako běžně jsem zvyklý fungovat. Když si uvědomím, že jsem spíš to nekonečný vědomí ve skutečnosti skutečné
A v té iluzivní jsem tady tím Jaroslavem, který tady jako sedí a něco povídá, tak to jsou momenty, které mě třeba pomáhají. Jo. Někoho to možná poděsí, když si představí, že neexistuje, protože do té doby věřil, že existuje a byla to jeho rozčarovaný, jo. Jeho jediná jistota. A přesto i tento člověk, který si pořád myslí, že existuje, přesto i on večer si lehne, zavře oči a usne a odjede někam úplně jinam. A kde je ten člověk? Kde je reálně ten člověk, který leží v posteli? Z jednoho pohledu leží v posteli. Je v posteli. Spí, ale on tam subjektivně není. Subjektivně je v nějakým ději, subjektivně je ponořen, někdy až po uši, někdy je ponořen v nějakým, někdy je to i nepříjemný. Dějou se mu tam nějaký záhady a on to plně prožívá, dokonce to prožívá tělesně, jak je přeměřeno tím, jak on se jmenuje ten, jak napsal do knihu Lucidní snění, Belgičan, takový pěkný jméno má. A on má laboratoře, kde to zkoumá, že to tělo to opravdu všechno Laberge se jmenuje. Ten člověk. Laberge. A to tělo to prožívá. A kde je ten člověk, když je v tom snění? A jak to, že když jde člověk na pobyt do tmy a je ve tmě, tak najednou kolem něj není ten dům a jsou tam hvězdy a on je vidí. Kde je ta realita? Kde je to, o čem se domníváme, že to je tak jako neochvějně jisté? Když na pobytu ve tmě Petr Wachler mu tam vleze dělník, rozsvítí mu tam, opravuje mu tam na žebříku žárovku, omlouvá se, že to nemají kdy jindy opravit. Petr je naprosto jakoby konsternován, že mu tohle to udělá ten poskytovatel té tmy, že mu hned druhý den tam pošle nějakého takového magora. Pak přijde ten poskytovatel, že mu nese jídlo, že už se tmá, se zhasne. Petr protestuje a on mu řekne, tady ale nikdo nebyl. Všechno se dostalo v mysli toho Petra. Všechno se dostalo v mysli. Tam přišel člověk, otevřel dveře, rozsvítil, Petr se s ním hádal, byl z toho nespokojený, byl podrážděný, zlobil se na toho poskytovatele, že to je zrada, tohle. A když mu to šel vytýkat, tak mu ten člověk řekl, ale tady nikdo nebyl a ty seš tu teprve druhý den. A kde jsme byli? Co se to stalo? To ti pomáhá. Ano, mě to pomáhá. Nořit se do sebe, nebrat se moc vážně. No nebrat se vážně, to je plný základ, že? Já fakt držím to pravidlo, to z čeho si nemůžu dělat legraci, to nemůžu brát vážně. Co ti připadá na tom současném světě, tak jak jsme se ho vykulíkovali, nejabsurdnější? Teď ale myslíš co, tu evropskou civilizaci, nebo co myslíš slovem současný svět? To, kde se teď... Ten okamžik, ve kterém se teď vynacházíme, to, co se kolem nás děje, čeho jsme součástí, co spolu vytváříme, na co jsme přistoupili, co jsme dovolili, no. Co si myslíme, že žijeme a co skutečně žijeme, když se na to tak podíváš? No, tak si myslím, že to je nádherná situace, která vlastně každýho z nás trochu intenzivněji než dříve staví skoro každodenně do otázky, kam půjdu já, kudy. Já to tak beru, je to jako v pohádce. Jdeš tudy nebo tudy? Kterou cestu si vybereš? A ty musíš říct, já jdu tudy. Protože teďka už nemůžeš říct, jako já nic, já muzikant, já tady tak jako... Postávám. Já tady tak jako koukám a čekám, jak to dopadne nějak. Najednou je ta situace, kdy ty sama sobě musíš říct, já jdu tudy. Jo? Buď to půjdeš jako Novak Djokovic, anebo půjdeš jako, já nevím kdo, jako, nebudu jmenovat, ty, kteří... se nechali vtáhnout do Matrixu. Do Matrixu a zapomněli si popovídat s doktorama o tom, kdo chodí teď do ordinací. Že jo? A protože já znám doktory, tak se jich ptám, kdo tam teďka chodí, jak to tam teďka vypadá, řekněte mi, jaká je situace. A oni mi to říkají, jaká je situace. Takže já celkem jsem informovaný o tom a nemám o tom velký iluze a zároveň vím, že to je každého člověka, to je jeho cesta, jeho volba. Jo? Ty nemůžeš za druhého člověka dělat jeho volbu. Všichni ti, kteří chtějí něco vnucovat někomu, jo, taky si všimni, že ten Novak Djokovic vždycky jenom řekl, to je moje volba. On řekl, já taky vždycky, když oni se ptali, a vy se teda neočkujete, že jo, já jsem říkal, já se neočkuju, ale já neberu ani léky. Pro mě svět léků, farmacie, to je mi vzdálený svět. Já se v něm nepohybuju, to není můj vesmír. Jo. Tím pádem pro mě představa, že si do těla něco vpravuju,
je úplně jako by nesmyslná. Já nevím, proč bych to dělal. Jo? Já přece vím, že na základě průzkumů opakovaných se ví, že placebo je stejně úspěšné jako lék. To se ví. To není jako nějaká novinka. To se ví desítky let. Akorát se na to vždycky jako zapomene. Ve chvíli, kdy se tady instaluje nový lék na něco. Místo toho, aby se instaloval Wim Hof a jeho představa, jeho možných cvičení, technik, kdy člověk může vědět, že tím svým placebem, to je jedno, jestli si vymyslím, že mě bude léčit tato ta sklenice vody, nebo že mě vyléčí tento šálek kávy, nebo že mě vyléčí tvé hojivé slovo. A řeknu si, dneska mě bude léčit Martina Kociánová, ona na mě bude mluvit. A já to budu prožívat jako hojení, jako léčbu. Já budu mít takovou radost, že jako ji potkám. A ona se bude usmívat. A mě to bude posadí úplně, ten hlazní. Mě to bude úplně oblažovat. A to můžeme v každou chvíli. A přiběhne pejsek, přiletí ptáček, přiletí motýl, zašumí vítr ve větvích, voda zazurčí, že jo, mraky se pohybují a my najednou můžeme vidět, jak tento prostor je stále k dispozici. Neustále se můžeme na něj nalaďovat a neustále můžeme v harmonii s tím prostorem fungovat. A taky vím, že existuje nocebo, jako placebo, a vím, že lidi můžou onemocnět z rozhodnutí své mysli, z rozhodnutí svého strachu. Mm-hmm. A když tohle to všechno vím, a je to prokázáno, jsou na to studie, to není nějaký, jako že já si to vymýšlím. Tady to má výraz dokonce podobně lamingerismus, že jo, laminger, lomikar, do roka a do dne a bát ho. No. A bádzo. A tohle všechno, když vím, tak já nevím, proč bych si měl tvořit svět, jako kde bych se bál. Protože v tu chvíli vím, že on bude silnější, ten svět, ten, kde se člověk má bát. Mm. Že ho prostě posiluju tou pozorností. Mluvila jsi o tom filmu Čistá duše, že jo? A tam je to přesně. Ty fantomy nad ním ztrácejí moc, když on si jich nevšímá. Tam přece to jeho řešení je, že on zjistí, že když se na ně nekouká, že když jim nedává pozornost, tak oni slábnou. A oni přece pak už jsou takový vyšedivělí, takový slaboučky a on vždycky jde, že jo, ten než. A oni na něj volají ty fantomy. Johne! Johne! A on říká v tom filmu, bylo mi jich nesmírně líto. Ale věděl jsem, že se na ně nesmím podívat. A to je můj postoj k těm všem těmhle těm fantomům, který tady okolo nás se snaží vytvářet iluzi své reálnosti. A v momentě, kdy jim neposkytujeme pozornost, tak se rozplývají jako fantomy z filmu Čistá duše. A jak je poznáš? Protože oni mají tu schopnost být někdy velmi přesvědčiví a dokonce se někdy tváří, že to s námi myslí dobře. Já ti dobře. To řeknu, jak je poznáš. Chybí jim srdce. V jejich rozhodování není srdce. Poznáš je. V jejich rozhodování je řízeno pouze intelektem, kšeftem, pragmatem. Ty vidíš, že oni nikdy neříkají, co si myslí doopravdy. Ty vidíš, že oni mluví něco, co vědí, že je výhodné. Mluví hezky. Mluvil jako když másla ukrajuje. Jo? Jak se říká. Hezky mluvěj, hezky mluvěj. Akorát vždycky, když uvidíš tu, jak bych to řekl, stačí, aby si o těch oborech trochu něco věděla, aby si tušila, že tyhle ty lidi prostě jsou zaklínači, hypnotizéři, že jo. A tam není srdce. Tam není srdce ve všech těch opatřeních, která byla dělána v těch letech. Nebylo srdce. Tam nebyl žádný soucit, lidskost, nic. Tam byly nějaké nařízení, tohle, tamhle. A všechno to bylo ve jménu nějaké odpovědnosti, já nevím čeho, bezpečný. Vzájemnosti. Tohle to ti povídají lidi, kteří zároveň prostě vyházejí roušky do moře, ty použitý. To ti jako povídají, kteří to vysypou do oceánu. Ty ti povídají něco o odpovědnosti a o tom, že máš být nějaká, já nevím jaká. No, rozumíš? To si dělají legraci. To vůbec nemůžeš brát vážně, tohle ty žvásty. Jaroslave, ty jsi říkal, že tvým hnacím motorem mnohdy je zvědavost. No jasně. Situace, jak to dopadne. Na co jsi zvědavý v tomto roce? Jak to dopadne? Co provokuje tvoji zvědavost? Já asi od roku 1990 slyším, jak se zvyšuje vibrace a
jak už je transformace na spadnutí a jak už mimozemštění už jakoby se musí představit lidstvu, protože už to nejde jako jinak, než že už to, a vždycky to datum tam je řečeno, kdy už to jako nastane. A teď to takhle běží od toho roku 1990. A já jsem strašně zvědavý, jestli se toho dožiju. Na pravo Peršingy, na levo Peršingy a ty se pořád díváš k nebi a vyhlížíš Marťany. Já nevyhlížím Marťany, já mám o tom úplně jinou představu, víš. Musím vždycky smát, když oni hledají nějaký mimozemský civilizace. A já si vždycky říkám, a kdo jsou chobotnice asi? A kdo jsou mravenci? A kdo jsou včely? To jsou fantastické civilizace. A tak ty tady, jsou tady. No ty jsou tady, ty jsou tady samozřejmě. Víš, kolik civilizací ty máš ve svém těle? Víš, kolik bydlí v tobě, ve tvý DNA, kolik je ukryto jakoby jiných, takzvaně jiných civilizací. Proč se to asi jmenuje nerozlišená DNA? Co tam asi je? To tam jako je omylem? To si někdo myslí? No dokonce to vědci tvrdí, že vlastně jenom 4%, které jsme přečetli z naší DNA, je jako důležitých a zbytek je DNA trash. No, říkalo se tomu balast, pak se tomu řeklo nerozlišená DNA, ano. Pak se tomu řeklo zbytková DNA a pak se objevil třeba Garjájev a další jakoby frajeři, kteří řekli, že to je klíč k tajemství života. Tadle ta nerozlišená DNA, že jo? A ten Garjájev v tom udělal úžasný objevy. A další, že jo? Nejenom on. Jenom on by tak teďka vytanul v paměti. A proto to říkám, to ve skutečnosti neexistujete, jo? Protože když si ty uvědomíš, jenom se koukneš na to tělo a řekneš si, tak jsem schopen svým intelektem vidět ty miliardy buněk v tuto chvíli, vidět celou tu spolupráci všech těch systémů v mém těle. Vyloučeno. V tu chvíli si uvědomíš, k čemu ti asi je ten intelekt. Ten je schopen se zabývat těmi 4% té reality a ten zbytek je tajemství. A proto je mi tak blízký to toltecký pojetí. To je tonál a to je nahual. Tonál je to, co vidíš, to, co hmatáš, to, co jakoby existuje. A nahuál je to všechno pod tím, co je nepoznatelné, neuchopitelné, ale projevuje se to skrz ten tonál. A ty vidíš z toho tonálu, můžeš usuzovat na to zázemí, na tu harmonii, na to propojení. To, co je třeba, jsou houby, mykorýza pod lesem, že jo? To je ono. Ty vidíš ty stromy a říkáš tomu les. Ale to není ten les. To ve skutečnosti je dole. Je úžasná knížka Propletený život od toho Sheldrakea, nebo Propletený svět, teďka nevím. A napsal to, on se jmenuje Sheldrake, ale není to Rupert Sheldrake, on má křestní jméno Mikram, nebo tak nějak, má takový nějaký od M křestní jméno. A píše o těch houbách, o tom, že představ si, že houby byly první obyvatelé planety Země, podle něj. Byly to obří takový houbový sloupy. A to byly první obyvatelé, tak jak on to jako vidí, v jeho vesmíru. A teďka v té knize jsou vyobrazeny tyhle ty obrovské houby, ty bytosti. A v tuhle tu chvíli se z webova teleskopu objevila fotka z hlubin vesmíru, kde je přesně tahle houba. Tam z nějakého prachu kosmického je vytvořen tenhle tvar. Já se na to koukal, oni říkali, fascinující fotka z hlubin vesmíru. A já říkám, tak to je ta houba. Ona už tam je. Ona roste někde tam, protože ta byla tady na planetě. Už se to chystá. A teď tyhle ty houby, které zároveň poletují jako spory, ty je vdechuješ, vydechuješ, to všechno jsou houby, které tady pracují, lezou do těch těl. Co mi o tom chceme pořád tady jakoby povídat? Toto mystérium je mnohem větší a silnější. Já tady, prosím tě, víš, co udělám teďka? Jenom jsi přikurtovaný. Já vím, já se snažím jenom takhle došáhnout na svůj batoh. Ano. Já tady shodou náhod mám takovou knížečku, ano. Kterou nedávno, představ si, z ničeho nic někdo tohle to měl v autě, já jsem někde jel, tam to bylo a oni mi to darovali. Protože ta knížečka se jmenuje Rozhovor s Einsteinem. Vědomí pokory. A to je takováhle malinkatá knížečka, podívej se. A mě nadchlo, že ten Einstein, a teďka jestli to najdu, jo, protože to je nějaký dialog a on neuvěřitelně krásně odpovídá. To je skutečný rozhovor. Ano, to je rozhovor s Einsteinem. A on tady, já to teďka takhle, teď to tady nevidím, a on opakovaně v těch odpovědích říká, že pro něj je mnohem vlastně zajímavější vidět to mystérium toho obrovského propojení všech forem života,
že je to pro něj zajímavější, než sledovat ty jednotlivé formy konkrétní. A že to, co je nad tím, ta souhra, ta spolupráce, ta symfonie, že je... Hele, on třeba říká tohle, jo. Souhlasím. Člověk musí zastavit svoji vnější i vnitřní mnohomluvnost, aby mohl zachytit jemnější signály skutečnosti. Myšlenka, že existují lidé, kteří došli ke stejnému chápání, pro které je otázka objektivního poznání otázkou životní, mě vždy nesmírně posilovala. A on to říká ten novinář, ano. A na tomu říká Einstein. Einstein, myslím si, že člověk jako vy potřebuje mnoho síly a energie, aby prorazil bariéry kolem sebe. Mám dojem, že navyklé stereotypy lidských myšlenek se dají přeměnit jen s velkou námahou. Mnoho lidí žije jako na gramofonové desce, kde se odehrává stále stejná melodie. Je jim dobře známá, nic je nemůže překvapit, stává se pro ně jistotou, která je unáší životem k cíli, o kterém nepřemýšlejí. Domnívám se, že ani mladý člověk nemá dostatek času na to, aby svůj život marnil podobným způsobem. Jo? A tenhle ten Einstein to tady prostě takhle rozprostírá a já jsem chtěl najít takový to, no to teďka tady nevidím, no. Ale doporučuji knížku. Rozhovor tady, s Einsteinem. Rozhovor s Einsteinem, napsala to Marie Mihulová a Milan Svoboda to jako vydali, nebo napsali, sepsali. A vydal to Santal, nakladatelství Santal. Vybrané kapitoly čte Radovan Lukavský. A vyšlo to, prosím tě, v roce 2012. Já jsem o této knížce vůbec netušil, že taky existuje. Taky mě s ní seznamuješ opravdu poprvé. A jo, on chodil na přednášky Einsteina. Tak ti tady řeknu, tohle možná se tady hodí. Jo. Víte, příteli, naučil jsem se důležité věci. Nezávislosti na okolí. Šípy nenávisti se mne nedotkly. Právě tak jako řády a čestné doktoráty. Patří totiž k jinému světu, než k tomu, ve kterém žijí. Na druhé straně si však velice vážím spontánního souznění lidských duší. Té nedefinovatelné příbuznosti, kterou bych ve fyzice přirovnal k rezonanci. Stejné vibrace, stejné záchvěvy vytvářejí alespoň na okamžik ze dvou objektů jeden celek. Takhle třeba mluví ten Einstein. Jo. Je to moc krásný a je to vlastně o tom, o čem tady dneska celou dobu povídáme. To si vlastně shrnul teď úplně všechno, co jsme řekli. A když musím položit tu obligátní otázku, co přeješ do nového roku našim vesmírům? Já všem přeju plnou přítomnost. Netýká se to žádného roku. Protože počítání času lidským způsobem neodpovídá pohybům času, které jsou skutečné. To znamená, ten čas víří v mnoha různých časech, jako voda, když se točí v řece nebo v potoce. A čas neteče jenom dopředu, jako po proudu té řeky, ale vždycky se i točí zpátky, jako voda. Voda taky neteče jenom dopředu. Ona se roztáčí, točí, vrací se a ten čas dělá i tohleto. To znamená, že já tolik nepočítám ty roky nebo moc nevěřím vůbec na ten náš kalendář 1.1. a 31.12. Spíš se držím těch slunovratů a rovnodenností, těch určitých pohybů, které, dejme tomu, jsou harmonizačními určitými momenty nebo rytmizačními momenty v našich existencích. Jo. Takže spíš přeju to dostat se do toho rytmu. Nevypadávat z toho společného rytmu. Udržovat to. Nenechávat se tak snadno strhnout všemi těmi čaroději, kteří chtějí bytost zatáhnout do svého nějakého, do toho jankovitého tance. Vyšla nádherná knížka Bílá kniha od Ramty a vyjde kniha, která se jmenuje Poslední valčík tyranů. A to je pěkná. O tom škobrtovém tanci tyranů, kteří ještě se stále snaží tančit a už jim to moc nejde. Tak jde o to spíš se věnovat tomu rytmu společnému, přírodnímu, dechu a těm věcem, než nějakým prapodivným tancům, dobovým tancům, jak by řekl Karel Steigerwald.
Jaroslave Dušku, já ti moc děkuji za tvé povídání a za vemlouvavé připomenutí toho, jak jinak se můžeme dívat na realitu, jakoby realitu i na svůj vlastní život. Díky moc. Děkuji za pozvání, mějte se hezky. Tímto dílem jsme se pro tentokrát s Jaroslavem Duškem rozloučili. Všechny naše společné rozhovory, pořady i články ale najdete na našem webu Radio Univerzum, na Facebooku i YouTube. Kéž vám některé postřehy, které v rozhovoru zazněly, uleví a potěší vás. Děkujeme vám všem, kdo nás podporujete na účtu 10 10 34 90 16/2700. Díky vám jsme stále tady. Martina Kociánová a Ladislav Henek se na vás těší zase příště. Zatím se mějte hezky a něco pro to dělejte. Nikdo jiný to za nás neudělá.